Hoblík a mumraj. Dvě nesourodá slova, která pro nezasvěcené nemají žádný význam. Ne tak pro hodoňáky, kteří tento každoroční svátek ochotnických divadel už znají a navštěvují. V Hodonínském domě kultury se tato přehlídka koná po pětileté odmlce. O co vlastně jde? Hoblík a mumraj to jsou názvy pro dvě různé soutěže. Ten hoblík ten je vlastně pro dospělácké ochotnické divadlo a ten mumraj to je pro mládežnické. S tím, že vzhledem k tomu, že se nám letos přihlásilo hodně souborů do toho hoblíku, máme tu odbornou porotu, která vlastně vybere jeden soubor, který přímo postoupí do celorepublikového kola soutěže, který se jmenuje Piknik v Volině. Jak se tento hoblík a mumraj vlastně dostal do Hodonína? Tak my tady v Hodoníně máme vlastně ochotnické divadlo, které se jmenuje Svatopluk, které vede vlastně Ladislav Jašek a oni se tomu kontinuálně věnují a vlastně tento ročník už je 16. Takže když vynecháme těch 5 let, tak už asi zhruba před 21 lety, možná více, tady tento festival vznikl. A je to opravdu velmi komunitní věc a my shledáváme, že je velice důležitá vlastně nejenom pro návštěvníky, ale pro ty samotné soubory, které se tu vlastně sjedou, mají tu i různé workshopy, že se samovzdělávají a tak podobně. A zároveň je důležité, že od té poroty dostanou vlastně odbornou zpětnou vazbu. Souborů se na pódiu Domu kultury v Hodoníně vystřídalo hodně a nás zajímalo, jak tuto přehlídku hodnotí porota. Já jako porota jsem překvapena z té různosti i vlastně třeba z volby textů, protože jednak jsou to nějaké osvědčené texty, třeba i starší, ale je tady i autorská tvorba. Byl tady dnes i úplně moderní současný text. Takže se zdá, že ta témata si ta divadla hledají opravdu podle toho, co s nimi rezonuje, nebo možná někde podle toho, koho chtějí obsadit a kdo by si v tom měl zahrát. Ty souběžné dvě přehlídky, Hoblík a Mumraj, zahrnují letos celkem 13 inscenací, což je docela v době po covidové rekordní, protože samozřejmě stejně jako spala kultura profesionální, tak já teda vnímám osobně, že i ta amatérská kultura byla zastavená. Takže jsem velmi příjemně překvapená, že tolik přihlášených souborů, které skutečně pracovaly i v těch těžkých podmínkách, a možná je zajímavé i zmínit to, že se tady ukázaly do téhle chvíle hodně zajímavé odlišné žánry. Je těžké vybrat toho nejlepšího? Určitě. Je vždycky těžké vypíchnout třeba na té konkrétní inscenaci to nejlepší, zhodnout se v tom. Přece jen té porotě je nás několik a každý máme své oči, své srdce, své emoce, svůj způsob vnímání, témata, která se dotýkají někoho víc, někoho míň, ale musím říct, že jsme docela v souladu a zatím se daří se domlouvat většinou opravdu na první dobrou. Rozhodnout o vítězi je vždy složité. Ale jako diváci nemusíme stát před tak těžkou volbou a můžeme si vybrat představení, které naplňuje naše představy a chutě. My jsme zavítali na představení pražského divadla Rozkoš Květinová harpie. Květinovou harpii vlastně zinscenovali, oni se jmenují spolek Rozkoš a to je tady taková kuriozita, protože byť jsme krajská přehlídka, tak oni k nám přijeli až z Prahy a je to vlastně spolek, který se zabývá péčí o slečny, které pracují v sex businessu. Ta dnešní divadelní hra má už dlouhou historii. Napsala se mi v roce 85. A napsala jsem ji tenkrát pro Květu Fialovou, protože jsme chodili na jedné restaurace na oběd a tam byl nějaký výtvarník z Y a říkal, že nemají žádný český hry původně a podobně. A já jsem říkal, já bych možná nějakou napsala, ale to... No a než jsem to napsala, tak ten už tam nebyl, že jo, ten výtvarník, tak mi to leželo tak nějak doma a my jsme založili s kamarádama původně divadelní soubor, kdy tu hlavní roli, tu Květinovou harpie, hráli tři. A dneska mám tak úžasnou herečku, která to zvládne prostě sama. Ještě vybrat šperk? Toť chvilička. Pohleďte. Má klenotníčka. Zde není šperků moc. Jen jeden z nich je pravý. Ten dostala jsem z lásky, by zakryl její vady. Nádherný rubín, tak červený, jak by to byly pekla plameny. Je to hodně takový těžký v tom smyslu, že je to ve verších, takže tam moc nelze improvizovat, protože tak jako to nevymyslíte, že jo, do vteřiny, kdy je potřeba na to reagovat, tak, ale pak už se to zase jako pamatuje a tohle, takže jsem ji tak nějak jako vytáhla, protože jsem se říkala,
že se nějak potřebujeme taky radovat, že už takových těch dramat sociálních a takových srdcerivných a podobně, že už to chce trochu lehkost a nadhled, a to tady ta hra všechno splňuje. Má taky 14 písní v té hře, takže pro diváka je to velmi příjemné, protože co si budeme povídat, ten amatér po takových 10-15 minutách už začne trošku nudit a tu přijde píseň, jo, všechno se rozzáří, všechno se rozsvětlí, no a zase děj pokračuje dál. Já jsem s tím neměla žádný nějaký převratný ambice, já jsem prostě, teda jsem byla samozřejmě inspirována Manon Lescaut, že nezvalovou se říká, kurdík, už by měl někdo něco napsat taky pořádného ve verších, tak samozřejmě se skoro teda, ale nějaká maličká vzdálenost tam bude, no ale tak je to zase trošičku z jiného soudku a tak zatím se to se lidi baví a já si myslím, že je to dobře. Jak se vám líbí v Hodoníně? Tak my jsme tady po několikáté. My už jsme tady, než snad po páté nebo něco, takže nám se tady samozřejmě líbí. Vždycky je tady velmi příjemný publikum, takový střícný, mají nás to rádi. Trošku nás mrzelo, že se to tady nějak z takových dost nepochopitelných důvodů přerušilo. A velmi jsme přivítali, že ta tradice se zase navázala. Jak se jim tady v Hodoníně líbí? Jim se tu líbí moc, někteří tady dokonce v Hodoníně přespávají už od středy, takže to mají jako takový tábor trochu. A jsou právě rádi, že tady vznikl ten off program, ten doprovodný hudební program a že vlastně se vzájemně oťukávají, protože říkali, že se berou dost jako rivalové a že pro ně bylo těžké spolu vůbec komunikovat a tímto se nám to povedlo trochu prolomit, takže z toho máme radost. Musím poděkovat i organizátorům za zázemí, protože kulturní dům Hodonín je skvělé místo. Je tady dost místa na všechno, i na doprovodný program, i na to, že tady můžeme chvíli vydechnout třeba v té příjemné kavárně, to je jako velmi zajímavé. A pro mě pořád zůstává na tom divadle fascinující, jaká sdílení a poselství se dají přes to jeviště zažít. A že ta živá energie toho setkávání se stojí za to. Ať už jste tím ochotníkem na tom jevišti, nebo jste v tom hledišti jako divák, je to něco, co tam funguje, že se to vzájemně nějak potkává. A tohle mi teda během těch minulých měsíců díky tomu zastavení velmi chybilo, takže já tady teď ožívám, ale na druhou stranu, když si představíte, že za těch pár dní vidíme 13 představení, tak si dám chvíli po festivalu pauzu.